Čo, jeden dál. Utíkej zajíc, utíkej kurva, do Těšina je kousek daleký. Já už bych řekl, že bude klíčkovat někde, že skočí třeba do té trávy, kurva, on letí po asfaltu. Já nechci vypínat světla, bo mě někdo zastřelí. No tak jasně. Ale super. Ty ho vidíš? Jo. No. A tak se nám zajíc přestěhoval z Karvine do Těšína, kurva, do provodu eskorty, vole, hudby, kurva, televize Nova. Ty vole, a co to má? Ale už nemůže, už vidíš, že už tak... No to bude trošku tvář. Já ho nechci přejet, vole. No tak jasné. Se kůži z králíka ještě nemám. Přidám bude vlevo, kurva. Prohrál. Vlevo, říkaj, že to měl.